Tak vás vítám u dalšího vlogu, u vlogu číslo 2. My jsme právě dorazili do Innsbrucku, teď jdeme do Kaufhof Tyrol, se ten obchod jak jmenuje? Kaufhof Tyrol, myslím, nějak takhle. Francesco šel zařídit jenom něco do školy a my teda s Vany jdeme napřed a on pak přijde za náma. Takže je to asi 10 minut pěšky, takže jdem to najít, snad to najdeme, ale určitě. Moje ty navigační schopnosti jsou nejlepší. Takhle za něm vypadá Innsbruck. Zatím se tam moc neviděli. Ještě ne, no. Ale tady to samá univerzita, veď? Univerzita je na jedné straně, na druhý. A teď jdeme tady do Rathaus Galerie. Ahoj všichni, právě teda 9 večer, dneska je čtvrtek a my jsme teda dorazili do Peschiery asi kolem 6 hodiny odpoledne a jsme teda u Frančeho babičky a měli jsme teda asi příchodovou večeři, která byla strašně výborná a jsem ještě teď plná. Každopádně tak jsem se teda umyla, namalovala a za chvilku vyrážíme do města, takže tak. Takže, dobré ráno všichni. Ahoj. Je kolik hodin? 10 asi? Je 9.41. 9.41 a my teda jedeme do Verony teď, takže jdeme nakupovat a tak. No, jdeme se tam podívat. No, tam asi ještě nikdo nebyl. Podíváme se na ten balkon, kde, jak se natáčel Romeo a Julia. Nebo tam, kde to by jako mělo být. Jak se to odehrávalo. A se podívám na to, do města se půjdeme podívat, určitě, bude totiž jedno z fakt jako moc hezké město. A my jsme se taky měli podívat, to ani není nějak extra daleko, takže takhle no. Takže to. Tam a někdy si pak zase vrátíme, půjdeme jíst tady u babičky a potom ještě půjdeme teda na pláž, no, v gardě. Tak jo, tak my jedeme do Verony. Tak jsme ve Veroně. My jsme právě před arénou tady ve Veroně. Tady vidíte za mnou a je to tady strašně nádherný, jeli jsme autobusem italským a jsem strašně šťastná, že jsem tady, protože jsem se vždycky chtěla podívat sem a je to tady strašně nádherný. What do you think about it? Same. But thanks to. Jinak tady, jestli si pamatujete, tak tady bylo i Violeta Live. Je to strašně hustý, že jsem tady. Tak lidi, vítejte v Veroně. Tak Verona, to je prostě, to je, jak se řekne, Città, Città di Lamore, jakože... Město lásky. Město lásky. Tady vlastně je ten slavný, nebo no, jakoby ten balkon od Romea a Julie. To je všechno tady. A tady je prostě nádherný město a...
jsem to chtěl říct, No každopádně si tu užijte ty snímky, že? Který vám tady Jančo natočí a pak si to užívejte. A no, my si to určitě užíváme, já jsem fakt rád, že to jsme. Já taky hrozně. To je hrozně moc hezký, Verona fakt neskutečně hezká. Chybelísima. Jako neskutečně hezká štát, jak si řekl štát zase. Město. Tak, vidím Louis Vuitton po levé straně. Tady máme Louis Vuitton. Bohužel nemáme tady prachu, abych si mohli teď něco koupit, ale někdy to přijde. Někdy, to bude zase další vlog. Rozhodně te si užívejte snímky, která vám natočí, protože ty jsou fakt jako mě. Bavili jsme, že byl brzy, tady jsou prostě všechny mé oblíbené obchody a za chvilku půjdeme do Victoria's Secret. Přede mnou je Douglas, tamhle Ray-Ban. Právě jsme minuli Louis Vuitton a Victoria's Secret. Hello there. Právě tady v Peršce a mají tady ten overall a docela se mi líbí, tak přemýšlím, že bych si ho vzala. Takže lidi, my právě jdeme na pláž. Tak tam to bude super. Tam je jdeme se opalovat. Náma je pláž Bergamine, myslím, že se jmenuje. I'm not sure, ale myslím, že jo. Takže tady před náma je Garda. A tak. Ty krásce! Já to točila do videa. A už si tím, kránče jde mě usnul. Když se spí, tak jak zasním. Jo, každopádně. My děláme fotoshooting, to bude teď. Takže ahoj všichni, já se vám po trošku další době ozývám. A to vůbec dobře vidět? Jo. Každopádně, dneska je sobota a my teď jdeme do nějaký kavárny. Nevím si sednout, protože já jsem chtěla nahrát to video ze Švýcarska pro vás, ten vlog, takže to musím dodělat a ty taky musíš něco udělat na počítači. No, takže já musím taky, nějaký e-maily poslat. No, takže si vyřídíme své věci a pak půjdeme na pláž. Pláž Sirmione, je vlastně daleko od Peskiery a bude taky hezký, je to moc hezký, takže uvidíte. Tak jo, tak my už jdeme z té restaurace, kde jsme byli. Jsem stihla nahrát to video. A vyřídili jsme si teda své věci
A teď jdeme teda na pláž. Takže my jsme teď dorazili sem. Myslím, že to je Sirmiona se to jmenuje. A my jdeme na Jamaica Beach a zaparkovali jsme tady teda hned u vody. A ta voda je úplně nádherně čistá, koukejte na to. Tak jsme tady udělali pár fotek a Franče tamhle platí parkovný. A jdeme na pláž. Tak, čau lidi, jak vidíte, jsme ve vodě. Když se tady podíváte, tak nádherný panoráma tady máme. A tady Jančo vám něco chce říct. Takže, je to tady nádherný. Určitě, jestli se máte mít možnost jet, tak se nejte. Je tady potřeba. A teď jsme dělali fotoshooting, takže fotky budou na Instagram. No, budou, udělali jsme pár fotek, tak... Takže pár, tak... Musíte upchecknout naše přista. Instagramový profily. Inkluzivé vlastně tady sestry, smradlavý, no. No a jako, fakt jako nádherný to tady bylo, super teplý to tady je a... Možná jsme trochu hněčí. No a teď nám dojde pomalu parkoviště, takže musíme se zbalit a pomalu k autu. Come back home.